Píše se rok 2025. Rok přemetů a paradoxů. Rok, kdy se umělá inteligence definitivně vymanila z laboratoří a fanouškovských fór. Sestoupila mezi nás, do práce, do domovů, do peněženek. A my jsme zjistili, že možná ji už neřídíme. Kopíruje jen to, čím jsme se stali. Žijeme v bublinách, neviditelné, tiché, ale všudy přítomné. Jakože z keše se neplatí daně. Žijeme uzavřeni v sociální síti. Chceme jít s davem místo vlastního názoru. A do toho modla růstu a zajatí zelenou politikou. Naše systémy spolu mluví, ale my už spolu skoro nemluvíme. Platíme, připojujeme se, odesíláme a přesto každý z nás je uzavřený ve své vlastní transakci. Tlak se zvyšuje. Více dat, více kontrol, více rychlosti. A přitom je méně prostoru dýchat. Stali jsme se exekutory algoritmů, kteří zapomněli, proč vůbec něco spouštěli. Každý systém, který jsme postavili, nás měl spojit. A přesto staví zdi. Já vás vítám. Ne, všechno se dá nacvičit.
A jak mě znáte, budeme se dneska tady bavit o úplně nových věcech. Já jsem vám zhruba tak dva semestry za sebou vyprávěl o umělé inteligenci a o všem možným dalším. A to dneska zmíním jenom opravdu okrajově. Dneska se budeme bavit ne o dvou světech. Je to jenom jeden svět. Jeden svět, jak my si ho sami vytvoříme. A vy si musíte připravit i na tu svoji poosobní změnu. Jako já jsem se změnil za posledních rok, tak i vy se musíte připravit na to, jinak z toho se zblázníme. Když se podíváme, co se děje kolem Artificial Generic Intelligence. Kdo z vás si včera stáhnul novou verzi Atlasu, nový browser od OpenAI? Já jsem si ji stáhnul během jízdy vlakem. Jsem napsal scénář. To, co to říkal ten původní hlas, to jsem včera napsal ze Studůlek na můstek metru. A ještě jsem si stihnul tu aplikaci stáhnout. Tak jenom tohle se děje kolem nás. Ale o tom se dneska bavit nebude. O stablecoinech jsem vám mluvil několikrát. Můžete na mých stránkách se vidět, co je to stablecoin, co je to krypto, co je to MiCA, co je to Genius Act, což je nový zákon ve Spojených státech. Toho se dotknu zase jenom okrajově, ale já jsem si v jednu chvíli říkal, co nás dneska nejvíc tlačí. Tak je to úplně něco jiného. Je to nová věc, která přichází, je to čas. Na nic nemáme čas. AI nám pomáhá v některých věcech, ale ve finále stále nemáme čas. A co čas a platby? To je taky důležitý kritérium. Když se na to podíváme, dneska současné platby jsou statický. Já zaplatím a v tu chvíli čekám. A pak ty peníze se objeví někde jinde. A když se na to podíváme z pohledu času, tak my si říkáme, dobře, pro nás čas je hodnota. Pro všechny z vás je čas hodnota. Proč to nemůže být hodnota i pro ty ostatní v tom ekosystému plateb? A to je to, co vlastně chtěl bych s váma dneska jakoby nasdílet, kam my se díváme na to, proč je čas pro nás důležitý. A nejde o to, kolik máme peněz, ale kdy je máme k dispozici. Čas je faktor. Když se podíváme na to, když se zaplatí cash nebo kartou, tak tu máme okamžik. Ten okamžik letí. A v jednu chvíli mám čas výstřelu a mám čas dopadu. V jednu chvíli člověk zaplatí tou kartou někde u obchodníka, tu chvíli má zablokovaný peníze na účtu. Obchodník je nemá, ten je má nějakém intervalu. A s těma penězma se nepracuje po ten čas. Ten čas dopadu je jiný, pochopitelně, když budu platit hotově. Že vlastně ty peníze, které jsou sice v těch fyzických bankovkách, tak než se dostanou na účet toho obchodníka, aby ten obchodník s tím mohl zase pracovat, tak zase úplně další čas. A s tím my si hrajeme. A my jsme vytvořili jakousi obecnou relativitu plateb. Nechci se trošku pozicovat do role Alberta Einsteina, ale když se na to podíváme, my hledáme, že čas nikdy není stálice, ten čas je virtuální. My z toho času chceme dělat hodnotu. A pochopitelně jsou tu technologie, pomocí níž ten čas skutečně generuje tu hodnotu. A ten čas je pro nás ten, že vlastně není statický, on je dynamický. Když se na to podíváme úplně z jiného pohledu, tak to máme prostě i umělou inteligenci. Ta umělá inteligence dneska už skutečně dokáže nám měnit ten životní cyklus peněz. Proč? Protože předvídá. Ona se umí naučit. Naučit se to vaše chování. A to chování není jenom o tom, že jednou někdy zaplatím u nějakého obchodníka, pak se pozná, že znovu chodím k tomu obchodníkovi, ale když se na to podívám na účet, když se na to kde všude platím, když začnu zpracovávat neuvěřitelné množství dat, tak já skutečně poznám dneska toho člověka, jak se chová. Během vteřiny. Ty čipy grafické, které to zpracovávají v té umělé inteligenci, to skutečně dokážou. A jsou agenti a asistenti, o tom se dneska nemusíme bavit, abychom, když tak můžu říct, jaký je rozdíl mezi asistentem a agentem, tak on to skutečně dokáže vypočítat. To znamená, vytváří se tu úplně nový finanční cyklus pojetí plateb. Svět je novej. Já jsem s Romanem diskutoval, jestli se budeme bavit o novém světě a starém světě, a pak jsem si řekl, ne, on je pořád je to jeden svět. Ten svět je jenom náš. Nikdo nám ho neboří. Maximálně si ho boříme my sami. Těma bariérama, kterými si vytváříme mezi sebou. Těma bublinama, které se dokážeme vytvářet. Protože občas máme pocit, že někdo nám to nalajnoval. Někdo nám tu lajnu nakreslil. Tady prostě v tom prostředku. Protože my sami mnohdy máme obavu ji překročit. To byla ta moje chuť té filozofie.
vám to ukázat na tom začátku, že je potřeba se nebát. I včetně toho té lidské oběti toho, že člověk musí něco změnit. I třeba v životě. Pak to máme technologický faktor. A to, co víte, to, co přichází, tak je prostě blockchainová struktura využívání digitální měny. Blockchain má základní vlastnost. A to je to, že má paměť času. Tam je jakýkoliv časový razítko důležitý a k tomu se přikládá, když se generují transakce na úrovni krypta i na úrovni stablecoinu, tak se přidává to časové razítko, aby se přesně vědělo, odkud ty peníze šly a kdy šly. A zároveň je tam možný s tím i pracovat v rámci právě těch dalších systémů, které jsou na to navázané. Ale co je důležitý, tak ten blockchain má tu paměť. Ta paměť je auditovatelná. To znamená, já jsem schopen se na ní dívat zpětně. A když mám paměť, tak mám důvěru. Když budu používat jakoukoliv platební metodu a nebudu si jako uvědomovat zpětně, co jsem jako udělal a budu mít strach, co se s těma penězma dělo, tak nebudu mít důvěru. Nebudu to používat. Budu stále vytahovat ty bankovky z té keše. Budu z té peněženky a budu to dál používat jenom standardně, protože se budu bát. Ale když vymyslíme technologii, která to celý zajistí za toho člověka, a teď se dostáváme k té jedné báječné krabičce. A to je ten mobilní telefon. Vy mnohdy ani nemusíte vědět, co za tou technologií stojí. Ale to, že vlastně ten člověk to začne používat běžným způsobem, jako ty malí děti, když si půjčí od rodičů tablet a začnou si tam hrát s těma aplikacemi, úplně stejným způsobem to ty mladší generace, možná i starší, budou používat, protože to tak prostě bude. A nebude to zajímat, co je někde na pozadí. To už je potom věc regulátora, aby to zreguloval natolik, aby se s tím dalo pracovat. A jaký bude výsledek? Výsledek bude ten, že tu budeme krásné dynamické finanční plánování. Už nemusíme sedět u těch počítačů a pozorovat ty kurzy těch akcí a těch kryptoměn a dalších jiných měn. Ale my ani to nemusíme dělat, nikdo z nás. Ten systém to dělá na pozadí a ten to dělá za vás. To znamená, peníze už nebudou statický. Pohybujou se v tom rytmu vašeho života. A umělá inteligence umí to plánovat. Akorát jí musíme dát tu důvěru. A to je to, jakou metodu, kterou na pozadí použijeme technologickou, aby jsme ty platby dokázali kontrolovat, aby jsme dokázali reverzovat, aby jsme dokázali zjistit, že někdo měl ten špatný tu chuť použít tu technologii pro nějaký fraud nebo pro cokoliv jiného. Ale ty věci tam jsou v té technologii. Akorát máme možná předsudky o té důvěře. A já si myslím, že teď se dostáváme do předělu, kdy ta důvěra vzniká. My sami najednou koukáme na věci, že si říkáme, a vždycky používám takovou metaforu, a když se bavím občas jako s těma svýma kolegama v práci, mi říkají, no, on ten vlak z toho nádraží neodjíždí tak rychle, tak my teď do něho nemusíme jako nastupovat úplně hned, my ho možná stihneme ještě na konci peronu doběhnout. A já jim říkám, tak je možný, že ten vlak pojede úplně přes jiný nástupiště a možná úplně přes jiný nádraží. Takže prostě nebojíme se prostě do toho vstoupit. A to je vlastně o té důvěře. Ta důvěra zvyšuje potom do jisté míry ten benefit. Ten benefit je úrok z toho, že používám někde nějakou technologii na pozadí, která pracuje s tím časem. Ty peníze pracují. A protože stále generujeme růst, a protože stále musíme růst, a protože pořád stále máme nějaký úrokový sazby, tak ten růst je do jisté míry zajištěn. To znamená, ten benefit z toho použití s minimálním rizikem tam je. Takže čas. Když jsme ho měřili v sekundách, teď ho můžeme měnit na to, že ho budeme měřit v příležitostech. Ten, kdo ovládne čas, ten ovládne i tu hodnotu. Tu hodnotu toho, co se tam bude dít kolem toho. Já jsem vytvořil algoritmus, jak se vypočítá taková ta relativní náklad té platby. Ani byste nevěřili, že když srovnám kartovou transakci, když já zaplatím dneska kartu, je to online, používám mobilní peněženku, autorizuju transakce, místo toho to pošlu rovnou do ČNB na instantní platbu, automaticky, když já budu mít T+2, T+3, šetřím 5 bázických bodů. Automaticky. To tam je. Při těch současných úrokových sazbách, které jsou. Když se použije blockchainová technologie, která to ještě zhodnotí, tak se budeme bavit o dalším navýšení toho, čem já uspořím. Uspoří obchodník, uspoří možná, neuspoří ta banka. Tak to tak prostě je.
Já ten vzorec nebudu vysvětlovat, ten vám když tak vysvětlím v coffee breaku, nebo kdykoliv se budete na ně ptát, protože mám tady ještě plno věcí, co s váma chci probrat, ale vidím ve vašich tvářích trošku takovou obavu. Stejně jako jsem vás vyplašil před půl rokem, když jsem vám říkal o stablecoinech, o tom, že to prostě bude. A pak v Americe byl schválený zákon Genius Act na to, že už se prostě bude pracovat se stablecoinama. Mluví se o tom, že se ztráta americké ekonomiky bude celá devalvovat tím, že se převede do USDT. Ty věci tady jsou. A my se na to musíme umět připravit. My se na to musíme připravit tady v Evropě. My nemůžeme čekat, že nám někdo za nás něco vymyslí. A proto jakoby provokuju i nás tady v Čechách na to, aby jsme se zamysleli nad těma věcmi, protože Česká republika je jedna z nejvyšším počtem licencovaných společností v kryptu a ve stablecoinu. Když se podíváte, kolik žadatelů si požádalo o takzvanou MiCA licenci, v porovnání občanů velikosti země, Česká republika na prvním místě v celé Evropské unii. To znamená, tady to vzniká. My se nemůžeme na tom jakoby dívat se až být slepě a čekat na tom peroně, jestli ten vlak přijede nebo nepřijede. Ten už tady je, on už možná odjíždí. Proto já se snažím vám jakoby říkat i ve všech těch fórech, co vám dokazuju, a snažím se vás učit, abyste věděli, co to je. Stablecoin, není to bitcoin, není to ta volatilita, tam není. Je to standardní měna, nahrazuju bankovky, fyzickou peníze bankovka nahrazuju tokenem a ten token je jedna v mince, která pak je uložená v tom telefonu. Chráněná, pochopitelně. Ty peníze jsou vždycky krytý českou měnou. To je prostě uložený v těch bankách nebo v České národní bance. Tam není žádný riziko. Akorát se to musí umět prodat těm zákazníkům. A buď to prodáme my, nebo to prodá někdo jiný. Takže to je moje takzvaná obecná relativa plateb, která je založena na tom, že čas má hodnotu. A teď překročíme na jinou část, už mi utíká čas, nový svět. Mě to baví se na to dívat úplně jiným pohledem. Mě to baví přemýšlet o tom, jak by člověk byl ideální svět, kam by člověk chtěl vkročit a všechno by si užíval. A neměl by ty starosti. Ty každodenní starosti, jestli stihnu odeslat e-mail, nebo jestli stihnu se přihlásit na konferenci, já mám 5 minut zpoždění a se musím kolegovi omluvit. Ale o tom to přeci není. Chceme všichni dostat infarkt? Já ne. Když možná jsem nikdy od toho tak daleko. Takže pojďme dál. Já jsem tady za Avy, částečně ještě i. Takže nesmím na to zapomenout. Avy je společnost, která pořád v té České republice manažuje těch 50% těch plateb kartou. Pořád navyšujeme ty počty transakcí, které děláme celosvětově. Ale to, co snažíme se tvořit, jsou právě ty data o těch transakcích. To znamená, dneska se s váma nebudu mluvit o terminálech, jakým způsobem máme napojený terminál. Terminály jsou a budou a ještě v nás možná nějakou dobu ještě tady budou na tom světě. Ale my se staráme o to, jak to zjednodušit těm klientům, aby na tom terminálu se dali platit i jinýma věcma než jenom kartama, což se ukazuje při vlastně naší implementaci instantních plateb, kdy to běží přímo na terminálu. Vytváříme APIčka, aby tu naší platformu kdokoliv mohl použít, kdokoliv z vás. Ale důležitý na tom konci je to, jak dokážeme ty data zrychlit, jak dokážeme udělat tu rekonciliaci, jak dokážeme udělat ty settlement soubory tak, aby pro mezinárodního zákazníka jsme to dokázali dostat ze všech zemí v jeden čas a rovnou to vysvětlovat, rovnou to zrekonciliovat a zároveň do toho napojit ty další alternativní metody, kterých jsou stovky. Ne, u nás ne, ale jako když to vezmu jako z toho našeho pojetí, kde ovládáme vlastně ty naše transakce, tak ano. Proto jsme vytvořili platformu, pobudujeme na ní, která má takzvané orchestrační vrstvy. Jsou 3. Základ je v tom, že máme ke každé vrstvě API. A zároveň jsme k tomu dali tu datovou platformu na konci, kde tam potom využíváme všechny data pro settlement. Aby jsme dokázali si ty časové razítka tam už dávat. Tokenizuje se to všechno. Dneska tam není to, že by se tam obchodovalo s blockchainem nebo se stablecoinem, ale ta technologie jako taková je hrozně stejná, ta je podobná, akorát není regulovaná tolik. Takže vlastně tady máme vlastně tu možnost toho, že vlastně jak využít to v tom současném pojetí, bez toho, abyste museli dělat jakoukoliv změnu, tak vlastně začít přemýšlet jinak. A to je to, že ke každé transakci si přidávám ten svůj časový element. A případně ten token, ze který může být cokoliv schováno, zakryptováno. A to je to, co vlastně se snažíme vytvořit potom nad tím ty vrstvy, které potom s těma informacemi pracují.
Takže to je to naše strategické myšlení. Pochopitelně ten orchestrační platforma je velice složitá, není to jen tak. Pořád se musí vyvíjet nový moduly a musí se pořád vzájemně propojovat, ale to už je věc našeho engineeringu, aby to všechno fungovalo dohromady. Pro mě je důležitá jedna věc a to je to, že jsme schopni strategicky někam směřovat. Každý z nás musí někam směřovat. A to je to, že chceme přesunout ty transakce a monitoring těch transakcí a tvorbu těch transakcí k něčemu, co může vytvářet hodnotu. Pro kohokoliv. Nemusí být hodnota, jakoby ta platební hodnota, ale už jenom to, že třeba ten zákazník je spokojený s tím řešením, nebo že tam bude chodit k tomu zákazníkovi a dokážeme mu vytvořit nějakou další hodnotu. Používáme k tomu umělou inteligenci, která nám pomůže analyzovat ty data. Zároveň musíme napojovat i další systémy, které tam jsou různě heterogenně rozdistribuovaný. A to také normálně, to prostě přes ty naše systémy jde zpracovávat. Tam je ten základ. Základ v tom je, jak zpracovat data. A to je to, co jsem si chtěl jakoby vám říci, že i když tady mluvím o něčem, co může na jednu stranu vypadat, že je to něco z říšky jako snu, tak ty věci se tady jako dostávají do povědomí. Dostávají se do povědomí v té úrovni, že vlastně dokážeme spojovat do jisté míry na první pohled nespojitelné věci. Jako jsme spojili přímé platby a vlastně standardní kartové transakce. A to je vlastně, to je jenom ten základ. Ten základ je v tom, že vlastně dneska už se dá platit jinak než kartou, jinak než bankovním převodem. Akorát my jsme to zatím ještě nevyzkoušeli, ale ten systém se vyvíjí takovou rychlostí, že my se budeme muset nad tím jako zaobírat, protože v tom rozložení těch korporací, které máme, že vlastně plánujeme dlouhodobě, plánujeme tak, že říkáme si, jo, tak roadmapa příští rok 2026, 2027, možná něco uděláme v roce 2028. Ten svět, který je mimo tu Evropu, tak ten nás předbíhá. Oni nemají žádný regule, oni nemají žádný zábrany. My máme regule, máme dobrý regule. Akorát v nějaký fázi jsme jakoby zlenivěli. A to je to, co já chci jakoby tady bušit jako do toho českého trhu. My jsme vždycky stáli na výši v těch novinkách a proto vždycky se snažím ve vás vyprovokovat trošku to zamyšlení, aby se si o tom nějakým způsobem něco nastudovali a tak podobně. Protože pak nakonec zjistíte za 3-4 měsíce, že ono to tady je a máte to na těch slajdech, potom to vám to ty marketáci připraví a oni vám to tam ukážou, že vlastně tady to je to umělá inteligence a tady další věci. A my to čteme prostě jako ten buzzword. Ale důležité, aby jsme tomu rozuměli v tom jádru. A v tom jádru je to, že skutečně se tady mění svět. A nechci říkat k horšímu nebo k lepšímu, ale jenom to říkám, že prostě jsme na tom předělu. Když jsem vlastně v tom roce 2018 to bylo, když jsme tady na Carsession stáli, já jsem tenkrát hrál takového toho Borise Johnsona, jestli si pamatuje, to bylo před Brexitem. Já jsem tam měl takovou přednášku o tom, o čem s ním. A o čem se mi jako zdá, měl jsem tam každý rok takhle ty jednotlivý roky, co jsme si jako řekli, co se jako bude dít. Já jsem tam něco psal v roce 2025, 2026, 2027. Ono se skutečně všechno stalo. Když se zpětně podíváte na těch lety, se skutečně děje. Já nevymýšlím novinky, nové věci, jenom se snažím prostě být otevřený, navnímávám ty věci, co jsou a oni se prostě kolem nás dějou. Takže já prostě tomu předpovídám tomu, že prostě za rok už tady budeme stát a sedět a budeme ukazovat, jak se platí stablecoinovou českou korunou. Takže já už radši jdu a říkám, každý z nás má svoji hranici. A někdo se jenom dotkne a někdo má chuť ji překročit. Takže já vám děkuju. Děkuju. Díky. První, co takhle podezdám. Pane, děkuju. Díky. Tak, děkuju Mírovi, my to tady potom nějakým způsobem zavoláme uklizečku a na to uklidí tyhle ty zbytky trofejní. Co dodat? Já myslím, že pro ty, kteří úplně nepostřehli veškerý kontext toho desetiletí a těch let, který tady jaksi futuristicky byly neustále proháněny různé myšlenky tady na pódiu z hlediska karet, z hlediska technologií. Doporučuji si pustit některé ročníky vystoupení, ať už Míry Pekárka, nebo kohokoliv jiného, kdo zapadal do té mozaiky názorů, představ, projekcí časových, věcných, obsahových. Takže
Celá řada věcí je na webu cardsession.com anebo i na webu bankovní karty.cz a proklikáte se, nebo Cardmark a tak dále. Těch webů je celá řada, kterými se všemi dostanete k tomu jedinému, to znamená zhlídnutí dnešního pořadu a i těch předešlých.